Ciao! Jdem na to. Jdem na to. Teď dělat ty laminaty. Uvidíme, jak to půjde. Jde to blbě. Nic, koukej na video. Čau, ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, co všechno jsme vlastně udělali za nějakých zase dalších pár dní. Auto už máme momentálně vlaku, komplet a doděláváme zbytky, to znamená nárazníky, přední, zadní, křídlo a prostě všechno, aby to auto nějakým způsobem vypadalo. Teď to máme ve fázi, že máme nachystané nárazníky, doupravili jsme, dořezali jsme, přidělali jsme, udělali jsme si svoje díry, všechno prostě máme přichystané.
Zítra se to hodí do plniče a nalakuje se. A potom, až to všechno proschne, tak se to bude montovat. Co jsme ještě připravili, při tom, když jsme dělali vlastně ty nárazníky. A jedna z těch věcí je ta, že jsme vlastně zlepšili systém chlazení. Takže, jak jsme se bavili o tom chlazení, tak vlastně jsme vyřezali docela velkou část. Vlastně tady byl takhle plech, který zabraňoval tomu, aby ten vzduch studený proudil k tomu chladiči a bylo to všechno takový docela dost zavřený. Předtím jsme si to nemohli dovolit, protože tam byly staré nárazníky, které vlastně byly jenom takhle ty chromácké a tím pádem vyřezat tam nějakou díru, tak byl úplně nesmysl. Teďka vlastně v tuto chvíli máme tady díru a v tom nárazníku vlastně v tom předním, tak jsme si krásně vyřezali takovéhle tři průduchy nebo šest. Šest průduchů a krásně nám tam poletí ten vzduch, takže si myslím, že ta účinnost chlazení bude teďka na hodně velké úrovni. Když se přesuneme tady dále, tak tady jsou vlastně otvory pro chlazení brzd. Ty jsme vlastně na vozidle taky museli upravit, protože tam nebyly. To chlazení brzd vlastně, když teďka to vidíte, že jsme tady museli taky zvětšit otvor, takže to tam pěkně půjde k těm kolům, taky se to bude lépe chladit. Uvidíme, jak to všechno bude fungovat. Takže co se týče té přední části, máme to vlastně nachystané pro ty nárazníky. Takže až se to nalakuje, tak ho tam hodíme a uvidíme, co s tím vymyslíme. Další věc je, kterou jsme pořídili, tak jsou vlastně tyhle ty kola, jsou to sednáctky. Je to vlastně nachystáno na to, abychom mohli do budoucna pořešit větší brzdy, které už vlastně jako máme, ale musí se tam vymyslet jakoby spoustu věcí, na které teďka nemáme čas, protože se chystáme na tu Rally Muna, která bude 15.2. Takže doufám, že to všechno stihneme. Tady máme zadní nárazník. Co se týče zadního nárazníku, tak jsme si museli udělat otvor pro tažné oko, trošičku doupravit výfukovou část a vlastně upravit i výfuk. Museli jsme ho víc dát jakoby shaderem, víc ho vyklonit, prostě jsme museli uřezat, znova navařit. Udělali jsme si nějaký speciální držák, nějaký prostě svůj homemade z nerezu, ať to vydrží. Takže co se týče toho zadního nárazníku, tak si myslím, že jsme vlastně komplet jakoby hotoví. Tak, tady máme ještě křídlo, které jsme tam nějakým způsobem dopasovávali, ještě s lipem, takže to ještě taky půjde do laku. To křídlo bude bílou barvou a to lipo uděláme černou barvu, ať to trošku rozrazí, ať to není jakoby jeden slitek. Na to křídlo jsme museli udělat do karoserie díry, což se mi moc jako nechtělo, abych řekl pravdu, když je to vlastně nově nalakovaný, tak se mi to fakt jako moc nechtělo. Takže nevadí, díry tam jsou. Křídlo tam pasuje krásně. Naměřili jsme to fakt úplně přesně, takže krásná práce. No, těšíme se, až tady všechno bude, až to bude všechno komplet. Jinak to křídlo můžete vidět na fotografii, jak vypadá nějak tak ze všech stran. Abyste měli trošku představu v tom surovém stavu. Takže já si myslím, že jsme za pár dní s tím docela pohli. Takže to by bylo asi všecko. Myslím, že jsme si pár věcí ukázali. Pokud tě ta stavba zajímá, nebo ten lak, nebo prostě cokoliv, co děláme, tak nás sleduj, odebírej, dej si zvoneček, ať ti neuteče další příběh náš a těšíme se na to, až se potkáme někde na závodech. Doufám, že všecko vyjde, že všecko klapne, že se nic nepotentuje. A všichni se uvidíme toho 15.2. na Rally Muna v Mikulovicích, kde by tohleto auto tam mělo mít premiéru. Takže čau a děkujeme za vaši přízeň.